Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa. Dneska to bude zase takový kecací video a tentokrát vám zase ukážu nějaký moje oblíbence, protože oblíbencový video tady už dlouho nebylo a tentokrát to teda budou příhodně oblíbence za jaro. Tak jako první tady mám dva krémy na ruce a to jsou konkrétně tyhle dva od Avonu, které jsou naprosto skvělý. Krásně hydratujou, hezky vonějí a mají vyživovat nechty. To nevím, jestli vyživu, ale máme je fakt jako teďka jako hezký a dlouhý svoje, takže možná je to tím, nevím. Ale fakt jako mi teďka drží, nelamou se mi a jsou takový jako pevný, což jsem jako moc nebývala. No, tenhle ten je s glycerinem a jasmínem. Ten je takhle, voní hezky. Je to taková trošku silnější vůně, ale to taková ta typická krémová mi přijde. Nevím, když si k tomu čuchnete, tak jasně řeknete, taková fakt typická vůně pro krém. No a tohleto je s kakaovým máslem. Ježišmarja, já to miluju. To je tak úžasná vůně. Nádhera, já bych si to učuchala. A není to tak extrémně silný. Voní to nádherně a krásně to hydratuje, takže tohle je fakt superový, tyhle ty krémy doporučuju a stojí parkaček. Tak jako další tady mám tenhle ten suchý šampon od Osy. Už si teďka ani nekupuju, myslím, že předčil i ty od Batiste, protože tenhle ten nemá takový ten bílej film v hnědých vlasech, což teda jako Batiste dělá. Někdy se mi nepodaří to pořádně jakoby vytřít z těch vlasů, že tam mám furt takový jako bílej film a nevypadá to moc dobře. A tenhle tento nedělá. Voní jakože taky příjemně, sice Batiste jako má ty vůně jako lepší, co si budeme povídat, jo, ale tenhle ten funkčností je mnohem lepší a hlavně dělá i krásný objem. Takže když si to nastříkáte takhle ke kořínkům a protřepete, tak to máte takovou fakt hezkou hřívu. Takže tomu to fakt jako doporučuju a už si jiný nekupuju. Tohle je teda konkrétně Beach Matte Dry Shampoo. Ještě jsem měla myslím nějaký přímo na objem, ale dělá to tak nějak jako podobnou funkci. Fakt je to skvělý, vyzkoušejte a stojí to tak nějak stejně. Já vždycky se chytnu ve slevě, takže tak kolem stovky. Je asi jako ten od Batiste, takže je tohle pro mě lepší volba. Tak dál tu mám sprcháč a mám tu tenhle ten od Rexony, který byl teda v Clemens Boxu a je naprosto úžasný, jako ta vůně, to je, kdybyste se zrovna navonili. Fakt jako hodně silná, taková intenzivní, po celý koupelně to voní. I na kůži to potom voní docela hodně dlouho. Je to fakt, jak kdybyste se nastříkal nějakou voňáku, je to takový hodně ovocný nebo květinový, nevím, takový jako nasládlejší, zároveň trošku silnější, nevím, jak tam popsat tu vůni, ale voní to úplně skvěle a provoní to fakt úplně všecko, takže to doporučuji. A ještě asi očuchám nějaký jiný z téhletý řady, myslím, že jsou ještě nějaký jiný, takže to si taky asi očmuchám. Je tenhle fakt super. Tak, dál tu mám dvě řasinky a do těch jsem se zamilovala. Jsou to teda tyhlety od Catrice, které jsou naprosto úžasný a asi u nich zůstanu, buď je budu střídat, nebo jako tahleta je ještě lepší. Prvně tady mám tady tuhletu Glam & Doll, obě jsou teda Glam & Doll. A tahleta je objemová a dělá přesně to, co slibuje. Dělá objem, dělá takový hezky jakoby zahuštěný řasy, hezky je rozčeše, zároveň neslepuje nějak extra a kartáček má takovejhle. Je teda silikonovej a fakt hezky se s ním pracuje i na spodní řasa, fakt jako super. No a tahle by měla být Sculpt. Píšou Sculpt and Volume Mascara. Co je Sculpt? Jako výraznější nebo? Já nevím, ale tahle ta řasenka krásně prodlouží, zahustí, rozčeše. Dělá úplně snad všechny kroky, co byste od řesenky chtěli. Zároveň nějak extra neslepuje. Teď ho máme si na očích. A dělá fakt nádherný řasy. Takhle hezký řasy jsem snad ještě od žádný řasenky neměla. Používám ho teďka skoro pořád a je úžasná. Jako za 90 korun perfektní řasenka.
asi nejlepší s tím, co jsem měla, troufnu si říct. A tam má kartaček takový právě zvláštní. Má kartaček takhle, ale z jedné strany on je takhle ploší, takový oválkový jakoby. A hrozně právě dobře se s ním pracuje a prodlužuje, rozčesává prostě všechno. Takže tohle povinně vyzkoušet, je úžasná. Tato mám teda voňavku a tahle je od Avonu. Viva la Vita. A je to taková ženská nasládlá květinová vůně. A cítím za sebe docela tak jako celý den. Fakt je příjemná, nesmí se to teda s ní přiznat. Když jsem si ji pořídila, tak já jsem byla zvyklá, že s některýma jako se tak jako celá přestříkám. No a já jsem se tak celý den dusila jako jak nikdy. Takže už vím, že stačí jako dvakrát šplichnout a stačí, jo? A nezadusím okolí a sebe. Takže jinak tahle je strašně příjemná mi to jako. Takže to je super. Pak tu mám momentálně asi všema objevovaný korektor, a to teda od Make Up Revolution. Conceal and Define, tenhle ten. Je naprosto skvělej. Hrozně hezký kreje. Je takový krémovější, ale zároveň nezleze nějak extra do vrásek a nevysušuje. Což je vážně super. Fakt hezky i ta kreje sjednotí, rozjasní, úplně pecká. A má teda takovej tlustý aplikátor na korektor, ale fakt dobře se s ním pracuje, nanese aspoň takový jako větší množství, nemusím do toho furt šťárat a fakt jako je super i na akné, docela zakryje, je příjemný, takže ten doporučuji. Dál tu mám make-up a nevím, jestli jsem ho už nedávala do nějakých oblíbenců, třeba loni, fakt nevím teďka, ale momentálně ho používám každý den a je to teď tenhle ten od Catrice HD Liquid Coverage Foundation. Tenhle ten s tou pumpičkou, tak je všema známý. Já mám odstín teda rose beige a je docela jako zmatný. Hezky si sedne na pleť, vydrží celý den a mám ho teďka teda na pleti, jako přes celý den. Mám ho už celý den na sobě od rána v teple, na sluníčku, trošku už se roztejkám teda. Ale jinak make-up vypadá fakt hezky na pleti, vypadá přirozeně a neudělá jako zbytečně obrovskou masku, vypadá fakt jako druhá pleť. Tak jak myslím tady možná, jo, i píšou second skin effect, což souhlasí. A přiměřeně i hezky kreje. Tak, mám tu předposlední věc a to je tahleta pletěvá maska 100% francouzský bílý jíl od Salosu. Já se omlouvám, že tam zrovna svítí sluníčko, no ale... Tak jsem si tak zrovna blbě sedla, aspoň to máte hezky nasvícený. Je to takový bílej prášek, který se teda musí smíchat s vodou, uděláte z toho takovou pastu a to si pak nanesete na obličej, necháte zaschnout a potom smejete. A vytáhne to právě všechny takový ten buršus z pleti, fakt i akné to vytáhá hodně. Nevím, jestli černý tečky, já jich zase tolik nemám, takže to jsem ani nepozorovala, já jsem se koukala spíš na to akné. Takže pokud chcete dobře vyčistit pleť, tak tohle určitě doporučuji a složení je naprosto super. Ingredients, kaolinite. To je všechno, bez konzervačních látek, prostě fakt čistý ten jíl, co víc chcete, super. No a mám tady poslední věc a to je teda Avivage. Já miluji Avivage, hlavně teda ty od Kokolina, kterým jsem byla věrná. No a mám novýho oblíbence, který teda byl v Glanceboxu. Miluju tu vůni, miluju. A je to tenhle ten, tahleta, Avivage od Silanu, aromaterapii a je to zvoní kokosové vody a je naprosto dokonalej. Je super úplně a ta vůně, jako takhle z toho úplně není cítit nějak ten kokos, ale když se to jako s tím fakt vypere a pak to usušíte, tak teprve potom z toho začne vonět ten kokos a fakt jako dlouho to voní a úplně krásně, třeba na ročníka, úplně nádherná vůně, takže kdo milujete vůni kokosu, tak tohle je úplně pecka a určitě si ho koupím znova, už jenom čtvrtku, takže si pak určitě koupím znova, protože tahle je fakt skvělá. No a tohle to už je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, zase jsme se vrátili takovým oblíbencům, určitě nemůžu natáčet fakt
moje starý monthly favorites, protože už si ty kosmetiky tolik nekupuju, co si už mám takový spíš svoje stálice. Někdy vyzkouším teda něco nového, ale je to fakt jednou za čas, takže už to fakt bych neměla o čem tačit, takže vždycky jednou za čas uděláme takový jako oblíbence. No, takže já doufám, že se video líbilo, když tak mi napište dolů do komentářů vaše oblíbence, co bych třeba mohla vyzkoušet, takhle co jste si oblíbili vy. No a já se vám těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!